před 1700 lety ve druhé polovině 3. století. Bylo to asi rok 250 nebo 280 nebo 286. To už se teď nemohu přesně vzpomenout. To není v Tese, co vás pořešila na rozhodí pamatujete? Každopádně, to už je hodně dávno a bylo to ve městě Myra. Většinu života jsem prožil ve městě Patary. Jde o města Malé Asie, to jsem vám to upřesnil, co? To je dnešní Turecko. Celý život jsem se snažil konat dobro. Například, když zemřel můj otec, jeho dědictví jsem si nenechal, ale rozdal chudí. Znal jsem jednoho kupce, který se tak moc zadlužil, že mu nezbývalo nic jiného, než prodat své tři dcery, aby se dostal z dluhu. Blížil se den prodeje a já chodil tři noci kolem jejich domu. A tajně jim vhazoval peníze do okén, které ji nakonec zachránili. U soudu jsem pomáhal prosazovat spravedlnost. Hačí. Usiloval jsem o přátelský přístup k cizincům. Pacou kogu. A mnoho dalšího. Za mé štědré a dobrostřečné skutky mě zvolili biskupem. Stal jsem se patronem, to znamená ochránce. Mnoho povolání a lidé mě neoficiálně prohlásili za svatého. Zemřel jsem 6. prosince někdy v letech 345 až 352. To už jsem také zapomněl, to vítejte dál. 6. prosince do dnes slaví svátek všichni Mikulášové a v předvečer 5. prosince chodí mi na podobovatele obdarovávat děti po celém světě. I když jsem mrtvý, vzpomínka na mě společně s dobrotou a štědrostí lidí žije dál.
Mějte se krásně. Nezapomeňte, že? Dobré v každém z nás. A když budeme dělat dobré skutky? Jsme o to rádi. Nás.